Ježiši, tady poschodák. Milénium, Milénium. Diskoklub Milénium ve Velkých Pavlovicích tě přiveze i odveze autobusem nebo transportérem zdarma v okruhu 30 km. Tento pátek balónková party a v sobotu Tatra Tea Party. Jen v klubu Milénium Velké Pavlovice. Více na www.partydoprava.cz. 120, hoši! 90, 120 říkám, říct co ti říkám já.